어머야. 하로, 파라다리키, 하로, 하로, 파라다리키. Whatever, hello. No, tak dál bych si něco k jídlu, že jo? Kdyby jste byl tak laskavá, přijel bych ideální lístek, jo? Ideální lístek říkáte, jo, no člověče, ale ty já se mu jenom dám. Cože? Máte jenom ten jeden. Já mám jeden, vám se stačí, ne? Tak když mi ho dáte, tak samozřejmě, že jo? No, tak... No, šéfe, ale ty já se mu jenom... Ale nechcete si dát řízy? Když já nevím, no. No, přinesli mi lísek, já uvidím, že jo, samozřejmě. Ne, určitě, že tady já jsem tady... Ale dejte si řízek a máte to, ne? A co vy víte, co já bych si dal? Ano, no, vy to děláte, no, já jsem tady... Já už vím, počkejte, no, já jsem si tady prvé... Podívejte se, hele, ano, vidíte? No, už je na světě. No, vy to tady máte. Ideální lístek, pěkně, no. No, sláva, no. Počkejte, já upravím, aby to bylo. No, že ne, no prosím, no. Jste vážně, ok, to trvalo, no. Poslouchejte, člověče, tady je všechno škrtnutý. No jak to všechno, tady máte řízek, ne? No a... No. No, jako, to máte nic jinýho, nebo... No tak nebo... asi ne, ne, když je všechno pryč, ne? To byste si divil, šéfe, měli jsme tady polský zájezd, to byste nevěřil. No, to je všechno jako, jo. No tak víte, tady máte řízek, ne? No tak když nic jiného, tak dejte mi ten řízek, no. No víte, samozřejmě. Co vám to říkali, co dáte, no? Jo, pan Vrchní, prosím vás, kdyby se byl tak vlasoká, trochu by to tady uklidil. No jistě, no, no tady nějaký čuje, tady jako, a to, tady, no, to tady. To nemyslíte vážně, ne? Snad, no, pár čistej drobků, to doma vyluxujete. No, víte, že a víte, už jsem tady, já mám to tady tak pěkně odpůjčí, víte? Tady by to bylo takhle, no víte, šéfe? Já si nějaký přimáš tady tu stolu, čověče. No podejte, už mě sedíte na klíně, že jo? No jo, šéfe, hele, ale víte, tady z téhle strany je ten vůbec trošku více jako flekatější, ne, ale zase je to pěkně zaschlý, víte? No, tak mám pěkně někdo teda, no. No, jistě, šéfe. No hele, prosím dál, že to je pěkně. No, jo, pane Vrchní, prosím vás teda, no, jsem tady, že jo. No. Kdybyste byl tak laskavý, já bych se tady podíval, jestli tady máte něco takového jako na spečení chutí, jako takovýho, co pikantnější. Jo, pikantní, no. No, no, no tak to bychom měli cenerovej salát. Ne, ne, jako na spečení, jako... Ne. Cenerovej salát? Ne, ne. Ne? Děláte srandu, ne? Ale mě to pomáhá. Ne, víte co, když to jiného nemáte, tak bych si se ten řízek no. A pane Vrchní, prosím vás, ze všeho nejdřív bych si dal pivo, já mám takovou žízeň. No jistě, pivečko, já tady mám jedno od rána horskočený, no. Ale prosím vás, to pivo nebo léknu, jako, ale co byste se lékal? Víte, tady už jeho nesu, no víte, už to bude. No. Čověče, no počkejte. No halo, halo? Ne, to není ordinace. To je hospoda o nudle. Ale ne, slečno, to není ordinace. Ale slečno, počkejte, nechcete přijít? To pivo, pane Vrchní. Já vás taky prohlídnu, takovou pěknou slečnu. No jo, počkejte, no jo. Počkejte, že nikam nechoďte, už no jo, slečno, no to jo, to budete koukat. Pane Vrchní, to pivo. Počkejte, že nikam nechoďte. No a už je pryč, no. No, sláva. No takže, je to pivičko. No. Ano se telefon, čiči. Snad nejde.
No halo, slečno, jo, to seš ty, Franto. Pane Vrchní, to pivo. Ne, počkej, jaký pivo. Ne, to si nevšímej, tady jeden takový otravuje s pivem pořád. Ale to si chtěl říct, člověče, tady byla taková jedna pěkná slečna, to bys nevěřil. Jo, co? Jo, zítra. U fotbalu, na fotbal. No jistě, tak jo. Takže zítra, ahoj, čau, Franto. Takže jde, tak to bude, Míčko. No, jde. No, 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 tohle má být řízek. Tohle. No to kusice to nejsou, víte, ne? Řízek, no. No a jak to vypadá, to je... No, no, tak je trochu unavenej, no, ale... Je to řízek, no, hele, to byste nevěřil. Minulej týden tady měli bramboráky, šéfe. No, úplně z nich chcelo, ne? Teda jako masný, že jo? Ale to bylo tak připálený, no jako podrážka od podlahy. No jo, to je proti tomu bramboráku, to tenhle řízek je úplná smíčková. No opravdu, no, co? To řízek to víte, ne? No to koukám. No dobře, no, ale do brambory máte, ne? Všechno máte, ne? Ježmaré, a studený to je celý, a co je jako... studený? Do brambory jsou studený tady. No to je takovej druh, ne? Řízek. No, řízek je taky studený. Ale studený řízek, musí to teplý. To není to nějaký horký, jako tamhle to jméno, ale tak, to řízek, ne, no tak co, no, ne. Já kdybych měl takovej hlad, tak to tady nechám a to se nejít naproti. A víte, ale... že tam nevoří špatně? Já tam taky chodím. Dobrý okuře. Teď si šere. To je strašný, ten řízek se vůbec nedá ukrojit. Kde pán, tohle já vrátím, přineste mě jiný. Můj šéf, když se takhle ohnul. Řízek, no nechutná mu, ne? Je to možný? No to proto, tuhý to je, že jo, to je strašný. No hele, víte, já tyhle tuhý řízky taky rád nemám, ne? No. No bodej by ne, opravdu, bodej by ne, to se vůbec nedá ukrojit. No jo, víte, hele, a to jste na tom stejně jako já. Víte, ono totiž, a už hlavně proto, že tu veškerou tu sílu, který to maso tomu tělu dá, tím kousáním vlastně ztratíte. To se vůbec nedá, ale opravdu... Ale no tak, to nedělejte, ne? To se vůbec nedá ukrojit, ten nůž je nějaký tupej, prosím vás, přijde stejně jiné. Tupej, no prosím vás, no já vám ho nabrousím o podrážku, to bude jako břitva, ale to byste nevěřil. Mluvíte, ličiči, to ani náhodou. Tadyhle já jíst nebudu, hele, tadyhle máte. Já si dobrý naprosto, já zdám. Tuzera a utečeme z placení.